Dalším hostem nového podcastu Zaplavsi je taková rozporuplná osobnost a to je samozřejmě plavec Ondřej Gemov. Vítej. Ahoj. Ale také mimo jiné moderátor, možná trošku daber, milovník repu, hiphopu, doufám, že jsem teď tam nic nespletla, ale která ta role je ti vlastně nejblíž mimo té plavecké? A, tak mě určitě baví uh, všechny ty role, co jsi tady řekla, nicméně uh, momentálně asi ten moderátor by se dalo říct. Mm -hmm. Ty jsi moderátor na jednom nejmenovaném rádiu. Uh, máš tam na starosti všechno od řekněme tahání klik, nebo co tam všechno, jak to tam je? V podstatě uh, je to docela simple. Já tam mám uh, roli takovou, že uh, vždycky nahraju pět vstupů. Který běží vždycky v pátek v 7, a repríza je potom v neděli v 8 večer, a je to vždycky na téma jako sportu. Ať už to je něco, co zrovna proběhlo, ať už to je nějaký bizár, ať už to je nějaká zajímavost a tak dále a tak dále. Když probíhají třeba velmi oblíbené nejmenované zápasy influencerů, který jsou tady v Česku velice oblíbený, co si budeme, co si budeme nalhávat, tak na to vždycky dělám speciál po, každý, po, každým, po každém tom gala večeru, protože mě to baví a lidi taky. A jak to vlastně stíháš? Protože ty jsi byl teď na mistrovství světa, tak uh, to se dá přetáčet, nebo jak to funguje? Uh, to je další věc. Vždycky, když mám uh, jako nejsem mimo nebo nejsem uh -huh. v zahraničí, tak je vždycky řekněme, aktuální epizoda o nějakých jako věcech, co se třeba udali, nebo tak. Uh -huh. A když jsem v zahraničí, tak je také předtočená epizoda, která je vždycky na nějaký. Téma mm -hmm. zpracovával jsem tam uh, téma třeba novodobých olympijských her. Prvních novodobých mm -hmm. olympijských her jak to vzniklo, a tak protože moje ty historie, se... moje historik tedy. No ano uh, Ty stories, co se tam jako udály a to, to tak jako bylo docela vtipný a mm -hmm. minimálně jako dost zajímavý, takže se mi tam uh, schrnnul. Mm -hmm. A nebo tam mluvím o sportech, který se provozovaly ve středověku třeba, uh -huh. nebo uh, v, obecně prostě nějaký zajímavý jako uh -huh. studií z, i z Olympiády, která nebyla první, uh -huh. prostě z těch, který jako už proběhly. Takže. A to si připravuješ, nebo je to víceméně nějak, no prostě jaká je ta příprava na to? Připravu si to. Mm -hmm. Každou epizodu si vždycky udělám rešerš, jestli se tomu tak dá říct, mm -hmm. a hledám, o čem psát, mm -hmm. o čem nepsat. A občas stačí, když zadám do Google Sport. Uhum. A jsou uhum. tam, jako když se událo to hodně, tak to tam zpracuju a jede to jede to samo. Někdy musím hledat více, někdy uhum. méně. My jsme teď trošku odbočili k moderování. Tady, ale když já jsem si dělala rešerši na tebe, tak mi vyjelo, že si mimo plavání dělal i moderní pětiboj, tak to si jezdil i na koni. Já jsem jezdil, já jsem byl ještě malý soplák, když uhum. jsem ten pětiboj dělal, takže jsem uhum. na koni v závodě nejezdil. Uhum. Nicméně jsme měli pár soustředěních, jako v No, ano, bylo to ve stájích, bydlili jsme prostě v tom areálu, kde prostě byly ty stáje mm -hmm. a tam jsem na koni, tam jsem na koni jezdil. Mm -hmm. Takže ano, jezdil. Mm -hmm. A který, když bychom vynechali plavání, tak který ten ze sportů by, z toho moderního pěti, by, by ti byl nejblíž? No, žádný, <laughs> ale uh, teďka zpětně hrozně, jako pěkně vzpomínám, právě na tu jízdu na koni. Ono, mm -hmm. uh, nevím, já nedokážu jako moc uh, rozebrat čerm, protože to mm -hmm. jsme měli uh, taky. Byl jsem malý, takže mm -hmm. jsem nešermoval a tréninků jako šermu jsem měl třeba dva. Mm -hmm. Jo, takže prostě já jsem uh, v kariéře šermem strávil třeba hodinu a půl, mm -hmm. jo, takže vůbec jako nemůžu mluvit. Třeba by to byl šerm, ale jako strašně já vzpomínám na, mm -hmm. na toho koně. Když jsme tedy u koní, tak jaké to vlastně je? Ten výkon nezáleží jenom na schopnostech toho sportovce, ale i na schopnostech toho koně. Tak nebylo to třeba limitující, nebo jak to bylo? Už je to dávno, co se to dělal, ale. Zase se vracím k tomu, že jsem byl malý soplák, takže já jsem neskákal. Já takových třeba 12. Já jsem neskákal, my jsme se jako učili jako seznámení s tím koněm, uh -huh. ať už cval, ať už klus, ať už, uh, si už nepamatuju pořádně ty uh, ty názvy, a jezdili jsme v podstatě jenom dokola. Jo. učili jsme se jako toho koně jako ovládat lehce, ale je pravda, že když to ono, když, uh, uh, co jsem jako pochytil, když jako člověk má špatný los uh -huh. a vybere si koně, který prostě nebude spolupracovat. Tak nebude. Tak čau, jako ne, uh -huh. neuděláš s tím nic. Uh -huh. Většinou to jsou možná klisny. <laughs> Uh, ano, <laughs> je to možný. Uh, každopádně uh, si docela, nebo působíš rebelským dojmem, ale plavání je docela těžký sport. Tak uh, slučuje se to vůbec ta uh, rebelovština a to těžké trénování, protože to je dvoufázový trénink, uh, trojfázový s, hmm. s posilovnou, tak uh, jak se to tady tohle doplňuje? Já upřímně řečeno bych se rebelem zas tak asi nepopsal, mm. Možná, že tak jako působím, že jsem excentrický, tohle a uh, nemůžu se tomu divit, že jako mě uh, tato povaha nebo charakter do této role staví. Nicméně uh, jako v, od toho mám paní Tárku, která, když nepracuju, tak mi dává obrovský rány, uh, jak vždycky říkáme. <laughs> Ale tak mě samozřejmě nemlátí. Ale, um, jenom trošku někdy. Jenom trošku někdy. <laughs> Ale uh, jako našel jsem si v tomto svoje. A uh, jako i když uh, mě někteří mají možná za rebela, nebo nevím, mm -hmm. jak mě, si, já to slovo hrozně nemám rád, uh, tak uh, si moc dobře uvědomuji, že bez těch trojfází to prostě nefunguje. Mm -hmm. uh, když se podíváme třeba na jiné plavce, třeba Matěje Zábojníka, tak ten je o dost vyšší než ty. Tak není třeba výška trošku tvým limitem v plavání? Nebo jak, se, jak s tím pracujete třeba v tréninku? A nevím, jak s tím pracujeme v tréninku, hmm. ale rozhodně pracujeme s tím, co máme. A co se týče vejšky, s, tak jako Líbilo by se mi mít hmm. pár centimetrů navíc, hmm. protože jako 180 je vejška, která je v pro plavání, spíše menší, jo. Prostě všechny plavci, které znám, uh, tak jsou většinou jako, o něco vyči, vyšší, jak já. Nicméně, když se podívám na Japonce, který plavou jak blázni, tak ty jsou, ty jsou menší než já. Ty mají prostě uh, třeba o 5 cm mín, takže si myslím, že ta veška nemusí být zas, uh, zas takový problém. Ale jak říkám, jako mít místo 180 je 185 bylo by to fajn. Uh, další takovou oblastí, kterou bych chtěla probrat, tak uh, jsou tetování. My už jsme se o <laughs> tom bavili. Věděl jsem, že to přijde. A uh, dělá ti to dobře, protože uh, Strašně. máš tetování jednak jako na celém těle, ale uh, že to je... Taková reklama na tvoje tělo, že vlastně ty jdeš na start a teď už nejsou povolené už dlouhou dobu jenom jsou takové krátké plavky, mm. takže je opravdu vidět skoro všechno. Mm. Tak dělá ti to dobře, že je to taková ta reklama? Mm, takhle jsem nad tím nepřemýšlel. Mm -hmm. uh, Jestli mi to dělá dobře spíš, jo, protože kdyby nějak bych ty kérky neměl. Uh, je pravda, že uh, co se týče těch kerek, tak uh, mě na startu každý pozná. Kor, když dělám sport, kde prostě jsem opravdu uh, sponahy mm -hmm. a No, takže dělá ti to dobře takže asi, asi, asi určitě I ten, i, ten, i ten proces i to, že mám na sobě ty kérky, jako celý, celý ten koncept mě prostě baví ty jsi řekl, že tvoje nejoblíbenější tetování, když tě budu citovat je ta holka co hulí brko a zase to se mi úplně nestotožňuje s vrcholovým sportovcem. Hmm. Tak jak si přišel vlastně, že tam chceš mít tohle tetování? Mně se uh, hrozně líbí, když je vytetovaný kouř. Hmm. A, a tak jsem nad tím přemýšlel, a uh, dal jsem si dohromady, co bych tam jako v té kérce chtěl mít, hmm. uh, co uh, kam to umístit. Hmm. A vlastně umístil jsem to, já jsem mám tu. Tu slečnu, co to, mm -hmm. tak tu mám, tu mám tady, tu mám zde a předtím, než jsem si ji tam udělal, což je ona to je docela velká kérka, vlastně přes celou kozu, tak uh, tady mám takový malý vočko mm -hmm. s na kterým sedí včela. Mm -hmm. Tak já jsem se to koncipoval, že vlastně ta slečna bude koukat tam mm -hmm. a ten kouř, kde vlastně jak takhle drží to brko, tak uh, jde takhle Model mm -hmm. toho a napojuje se to na, tu, na, to, na to oko. Takže uh, jsem si vymyslel návrh, dalo se to dohromady z různých jako fotek. Ona má na sobě, uh, má kapucu, Mickeny oblíbený značky, takže uh, to je taky věc, kterou jsem tam jako zakomponoval. Povedlo se a vypadá to, vypadá to skvěle, hrozně se mi to líbí a všichni, uh, co to viděli, tak. Uh, my to pokvitovali, včetně mámy. Jo, i maminka teda je faninkou tady. Máma, máma mě, co se týče kérek, tak mě v určitých ohledech předběhla, protože uh, za prvý teda na první kérku, kterou jsem kdy v životě měl, tak jsme šli uh, s mámou spolu. Ona mm -hmm. se nechala vytetovat svoje, já jsem se nechal vytetovat svoje. A vlastně ona mě předběhla v tom smyslu, že uh, měla dřív tetování na viditelném místě dřív než já, protože uh, viditelný míst to bereme to, kde to, co nezakryju trikem, mm -hmm. a, takže e, jako první se nechala potetovat před loktí a e, jako první se nechala udělat barevní tetování, takže v tomhle ohledu <laughs> byla dřív a s, to sami vypadá to dobře a proč ne, mm -hmm. hrozně mám, se, jsem rád, že e, nemám rodiče ani jednoho, který když přijdu s tetováním, tak se zhrozí a e, jako má má to má chutně vydědit. To ani babičky takový nejsou. Co už mám? jsme dál, už jsme dál. <laughs> Každopádně, ty jsi docela uh, blízko, možná zároveň daleko uh, limitu na olympijským hrám. Tak kdyby se ti podařilo splnit limit, tak bylo by třeba příští tetování uh, olympijské kruhy, nebo to je pro tebe nuda? Určitě, abych se nechal tetovat. Je to důvod mít další kárku. Já si jako, <laughs> i, když, i když na tu jako nepojedu, tak si stejně jako motivy najdu. Takže. Uh, Teďka v létě určitě pod jehlu půjdu, takže uh -huh. uh, ať už na Olympiádě budu nebo ne, takže uh -huh. takže tak. A už máš plán, jaké to bude tetování? Uh, plán mám, mám promyšlený, uh, co tam budu chtít i co a kam, uh, ne úplně konkrétně, to se stejně jako většinou potom konzultuje s tím daným tatérem, takže uh, se uvidí, ale určitě mám uh, v plánu. Konkrétní věci, co bych chtěl. Uh, ty jsi říkala, že plánuješ další kerku uh, v létě, tak je to je vždycky období po sezóně, protože tam jen přibližně nemůžeš do vody nebo. No, vždycky, když to, když uh, se udělá kerka, která je čerstvá, tak by se minimálně nebo minimálně. Uh, než se ta kerka sloupe, uh -huh. no, tak by se nemělo jako, chodit do vody. Uh, je to prostě z, je to zranění. Prostě uh -huh. do, do těla se bodá jehlama A jako uh -huh. já, když se říznu, tak jako jdu třeba jako, plavat to jako. Neexistuje, že bych nešel. Nicméně, když se mi zanítí nějaký řízanec, tak jako je to t -t jako v pohodě. Jenomže když v té ráně máš ještě inkoust, no, tak jako já jsem viděl, jak to vypadá a to je, tak to je humus <tějí> prostě. A to nechci. <tějí> když jsem za to zaplatil tolik. <tějí> no jasně. Když teď ale s tebou uděláme zpátky sportovce, tak proč vlastně vyhrálo u tebe plavání? Protože hodně často se sebou mluví právě o petování, těch jiných hmm. věcech, ale proč u tebe vyhrálo plavání? Tak já jsem to dělal od malička. Uh -huh. Já jsem přišel jako po belí do bazénu v 6 měsících na to kojenecký. Uh -huh. takže, uh, takže vlastně já jsem nezažil kromě toho pěti boje a doplňkové i uh -huh. atletiky, která byla v rámci uh -huh. toho moderního pěti boje, tak jsem nezažil nic jiného. A vlastně v, uh, jako začal jsem v tom mít medaile, umistovat se a prostě začalo to jako růst a začalo mě to bavit. A co, co, co by ne, co bych u toho nezůstal. Uh -huh. uh, máš nějaký cíl, nějakou metu, čeho bys chtěl dosáhnout? Jako nic, nic konkrétního, furt se zlepšovat, furt, uh, no. Krok za krokem. Krok za krokem, no. Mm -hmm. Nemám jako, neříkám si, jo, olympiáda a Bole, jo, mm -hmm. pojď. Mm -hmm. Jo, to, to je takový, uh, nevím, no, takový, tak, takový přemotivovaný svazující mm -hmm. za mě, no. Takže mm -hmm. jako něk, někdo řekne, že to je špatný mindset a to je bez motivace tohle, ale... Jako, já si já si nemyslím, je to hmm. prostě člověk si v tom musí najít to svoje. Na druhou stranu, ty jsi možná už teď jeden z mála, který nemá sportovního psychologa. Ty jsi zase říkal v nějakém rozhovoru, že máš docela dobře nastavenou hlavu nebo alespoň podle sebe. Tak jak, jak prožíváš ty okamžiky těsně před startem v tom call roomu? V pohodě. Uh -huh. jako, jak říkám, co se týče toho uh, sportovního psychologa, tak uh, jsem byl u sport, sportovního psychologa jednou uh -huh. a utvrdilo mě to v jiný věci, že ho nepotřebuju. Uh -huh. Takže uh, nechodím, ne nepotřebuju, díky bohu. Uh -huh. A uh, co se týče jako toho závodního mindsetu, tak uh, jako do mě zná, když jsem magor, takže <laughs> uh, je to takový... Uh, Magor, no. V čem konkr konkrétně? Že si prostě dokážu nastavit tu hlavu uh -huh. a neexistuje nic jiného. Ale samozřejmě, když je, je, existují i závody nebo starty, nebo jsou případy, kdy prostě se to nepovedlo a nebyl jsem prostě připravený, uh -huh. tak to prostě nešlo. Jo, nejde to jako uh -huh. takhle, ale uh, dost často, jo. <laughs> Ten závod mě k tomu prostě jako vybudu, co je sám, většinou. Uh -huh. Uh -huh. Jo, když jsi, nejsi třeba úplně ideálně nastavený, tak je to řekněme, vahou toho závodu, nechci teď snižovat uh, nějaké závody, ale prostě zkrátka, mm. mistrovství je důležitější než uh, nějaký třeba český pohár. Já třeba je u mě jako zvláštní to, že já když mám uh, takhle. Byl jsem nervóznější před rokem, když jsem plaval 200 král na velký ceně Olomouce. Než když jsem šel na finále 200 motýl na mistrovství Evropy v Kazani, mm -hmm. kde jsem zaplavil svůj mm -hmm. první český rekord. Tam se byl úplně jako. Uh, já nevím, já kdybych, kdybych to, kdybych uh, mě někdo jako spawnul do toho momentu, když jsem stál jako v, té, v tom koridoru mm -hmm. před tím, než se prostě vstupuje na, ten, na tu stage a k těm, uh, k těm blokům, tak uh, já bych jako neřekl, že jsem prostě před takovýmhle závodem. Já jsem tam byl prostě úplně. Uh, jako vyrovnaný, úplně jako ideálně nastavený a nebyl jsem tam jako úplně tenzi, mm -hmm. jo pojď, to si myslím, že by bylo špatně zase, mm -hmm. jo. jako je třeba to mít jako vybalancované, tak mm -hmm. akorát mm -hmm. a nebyl jsem prostě nervózní, jakože ano, ale, ale tak téměř jako vůbec, jo. Mm -hmm. bylo to tam jenom tak jako vzadu, to mm -hmm. šimralo. Když jsem si dělala rešerši, <laughs> tak ti teď něco ocituju a schválně si poznáš, kdo to říkal. Dobře plní své školní povinnosti, to už je docela velká nápověda. Je velmi pečlivý a disciplinovaný. Není u něho zvykem, aby neměl domácí úkol, aby se vymlouval nebo nesplnil dané slovo. Nesmírně si vážím jeho upřímného a přímého jednání. Dokážu každému říci přímo do očí svůj názor. Bohužel právě tyto vlastnosti nejsou dnes moc populární. Kdo to řekl? Libuše Kašparová, moje Strávně. třídní učitelka od 6. do 9. třídy, ale poznal jsem to až podle toho podle, podle té poslední věty, mm -hmm. jako z začátku jsem vůbec nevěděl. Takže ten domácí úkol, co? Mm -hmm. <laughs> jo. jo. Uh, takže tady je důkaz, že uh, Ondra Gemov uh, je velmi disciplinovaným sportovcem. <laughs> ale uh, ještě tam dodává, že kvůli individuálnímu sportu mývá Ondra těžkosti se zabojováním se do kolektivu třídy, ale myslím si, že se to odstraní věkem. Tak odstranilo se to věkem, já myslím, Určitě, že to větěla, jo. určitě jako já to, já jsem a, chodil na základku, kde byli všichni ve třídě hokejisti, uh -huh. což je jako kolektivní sport a nebylo to úplně, že bychom si jako rozuměli, uh -huh. ale nutno taky podotknout, že jako já jsem byl na základce jako úplně jiný uh -huh. a jako teďka zpětně, když se nad tím zamýšlím, tak jsem byl úplně debilek, takže uh -huh. se vůbec nedivím, že jsem se nezapojoval do kolektivu, příjemně řečeno. Uh -huh. A v čem jsi byl jiný? Hmm? A uh, já jsem, nevím, já jsem přetočil, byl jsem prostě, uh, já jsem byl hrozně konzervativní člověk v té době mm -hmm. uh, byl jsem takovej, jako je ten trapný poctivec občas a, a šprc, to zase ne, jako já jsem mm -hmm. se jako neučil a nebyl jsem jako, mm -hmm. uh, že bych byl jako nerd strašný, mm -hmm. ale uh, pak najednou prostě s kolem devátý třídy prváku, a devátá třída asi to byla, jak jsem hmm. úplně přetočil a prostě byl jsem, stalo se sem mě to, točím jsem teď. <laughs> Na druhou stranu tvoje bývalá paní učitelka Kašparová říkala, že si říkal věci napřímo, že to se dnes moc nenosí, ale to máš docela to se ti zrovna podařilo udržet, ne? Nebo jak, Já jak si myslím, že určitě. Hmm. Uhum. A myslíš si, že ti to třeba pomohlo, nebo spíš uškodilo někdy? Asi, Asi jedno s druhým. Uhum. Občas uškodilo, občas pomohlo, ale jako rozhodně bych neměnil. Uhum. Uhum. Když půjdeme do dalšího takového tvého sektoru, ve kterém se vyznáš, tak je to móda. Nebo kterou, sektor, který máš rád ano. <laughs> rád nakupuješ, hlavně po nějakém vítězství v závodě, jsem se dočetla. Tak co jsi třeba koupil po světovém šampionátu? Po světovém šampionátu zatím nic. I když ne, ne že bych jako v tom smyslu, mhm. že jo, byl jsem. Na, svět, na světě jdu se odměnit, to ne. Mm -hmm. Ale uh, zrovna včera uh, kluci z milion Plus vydali rekolekci mm -hmm. jako mikin, že prostě vzali mikinu a tu rozpůlili a dali tam půlku druhý mikiny. Prostě mm -hmm. starých jako merchů. Udělali z toho takovýhle jako limitky. A zrovna včera jsem si koupil jednu, jednu z mikin. Mm -hmm. A jako co se týče mikin, tak to je, to je moje nová závislost. Mm -hmm. Já si kupu furt nějaký. Pořád. <laughs> Máš ale i svoji kolekci plavek. Uh, jak, to, jak to vzniklo? Vzniklo to. Dostal jsem jako poput uh -huh. nebo nabídku nebo s, impuls. Nevím, jestli by se něco takového nevymyslelo, tak se to vymyslelo a vzniklo. Uh -huh. a, uh, no. a, a návrhy, nebo ty jsi spolupracoval i s docela známým uh, návrhářem Jan Černý? Je to tak? spolupracoval. jako Bylo to tak, že... Uh, to je zase úplně něco jiného. Mm -hmm. uh, to s Honzou Černým to bylo vlastně, když se teďka před olympiádou uh, se oznamovalo, kdo bude dělat nástupovou kolekci, mm -hmm. tak uh, mě z Olympijského týmu oslovili, jestli bych nešel natáčet něco mm -hmm. pro, pro, pro olympijský tým. Tam jsem se dozvěděl, co to je, mm -hmm. co, co se bude. A uh, natáčelo se teda pár jako videí a prostě pro bagačních materiálů na to, aby se světu řeklo Honza Černý dělá kolekci. Mm -hmm. tak Takže tam, s, s, jako s těmi plavkami to nemá ne, nic ne, ne, společného? Tam ne, tam mm -hmm. uh, ty návrhy, co, co byly, tak uh, tak mi dělal ten, tak to jsou vlastně návrhy, které mám vykerovaný, mm -hmm, a uh, všechny mi je dělal vlastně můj tater, mm -hmm. jako ke kterému chodím a od kterého mám nejvíc kérek mm -hmm. a uh, vlastně v druhé kolekci už bude druhá? Která se plánuje. Mm. Tak, a kdy uh, to bude? <laughs> to nevím. Tak bude, tak bude to, co nejdřív. Tak bude uh, dělat ty návrhy taky, ale to už budou návrhy, který vytetovan nemám. A uh, co se týče toho, jak se to připravuje a jak to zatím vypadá, mm. tak... Uh, to bude úplně někde jinde než ta první. A, fejme, uh -huh. uh -huh. A máš nějakou informaci, kolik se třeba toho přibližně prodalo? Zkrátka, byl to takový pro tebe úspěšný projekt? Já si myslím, že určitě. Dostal jsem jako tabulku, uh -huh. kolik, toho, z kolik uh -huh. toho bylo, ale Mám ji někde v mailu, <laughs> ale na tý teďka nebudu, nebo u jo, sebe jo, tachko, ne, to. to nemusíme ale ne to, ale já si myslím, já si myslím, že určitě. Já mm -hmm. jako, ne, nevidím jako důvod, proč bych to měl nazvat neúspěchem. Mm -hmm. To je dobře. <laughs> Ty jsi jako jeden z mála plavců, který má i zastoupení v mediální agentuře, tak je to podle tebe důležité víc takhle tlačit, nebo mít vlastně svého agenta? Mm, já s, ne, nevím, jestli důležitý, ale je, mm. to, určitě, je to určitě dobrý. Uh, já jsem v podstatě k tomu přišel jako s lépým mm. že prostě najednou přišla ta nabídka mm. a to a já jsem, ono to vlastně přišlo v momentě, kdy jsem uh, vlastně pokazaní po po mistrovství mm. Evropy, kdy jsem zaplaval ten český rekord a uh, bylo tam i finále na tu čtyřstovku mm. a to mi přineslo na jednu jako pozornost, kterou jsem najednou neznal. Mm -hmm. No že já jsem nikdy nezaplaval finále na takovýhle akci, nikdy jsem nebyl na mistrovství Evropy, nikdy tohle. Mm -hmm. a jako ty lidi si mě najednou asi všimli, jako fakt tam byl jako za za, za tyhle závody byl kredit fakt jako velký, za což jsem za což jsem a no, vlastně na to konto se vymyslelo. Tohle. Mm -hmm. Takže přímo tě oslovili a uh, už, os, os, nebo, a dá nebo se, tak nějak vzájemně. No, asi dá se říct, že ano, jako určitě dostal jsem impuls. Mám o, o tom vo Honzovi, právě o manažerovi, tak vlastně mi dala, mi řekla Bára Semanová, mm -hmm. um, že jako to, že jestli jako bych byl jako třeba otevřený nebo tak, no pak jsme se setkali mm -hmm. a pak to vzniklo. Uh, když uh, ještě se vrátíme k těm sociálním sítím, tak. Uh, chodí ti tam do vzkazů nebo do inboxu, nevím, vzkazy od faninek nebo jak, jak, to, jak to, je? Vzkazy od faninek uh, asi, asi jo, mm -hmm. jakože... Uh, nevím, občas, ob, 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 občas, mi od faninek přijdu nevyžádaný nudesky, Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. A, což, je, což je což je občas příjemný, občas moc ne mm -hmm. ale, ale jako regulárně, že by mi jako chodili do zprávy, jo, ty jsi skvělej, to Uhum. Asi ne. Jako většinou, když jako mi chce někdo napsat, tak většinou na to použije jako že, takovou tu klasiku, že odpoví na story. Uh, když jsem se teda občas dívala na nějaká tvá storyčka, tak uhum. tam si sdílel, že se třeba s tebou chtěli mladí plavci vyfotit a tohle, tak jak, jak to vnímáš? Protože... Třeba před pěti lety bys byl zrovna ty, který by se třeba chtěl s někým mm. vyfotit, a teď se chtějí fotit s tebou. Tak jak to mě, mě, já Mě to vždycky udělá hroznou radost, když jako za mnou přijdou uh, většinou mladší plavci se vyfotit na závodech. Když jsme byli třeba na závodech v Fomutově, tak tam opravdu chodili strašně moc těch dětí. Mm -hmm. A s, jako mám, mám z toho velkou radost. A upřímně řečeno, jak jsme se bavili o tom 200 kraulu v, v té Olomouci, mm -hmm. uh, tak uh, tam jsem zaplaval, ten jsem zaplaval do. Dobře, bylo to super a vlastně namotivovalo mě k tomu, já jsem se cítil hrozně jako divně a pak se tam za mnou přišel vyfotit jeden klučina a je to úplně nabustovalo, úplně mě to přetočilo. A ačkoliv bylo ráno a jako všichni jako víme, nebo minimálně plavci jak ráno se občas plave na závodech a to, tak mě to úplně prostě jako vybustovalo a pak jsem pak jsem to tam nahednou vyslal z ničeho nic. Když Já jsem z Olomouce, takže Aha. tam bazén znám docela dobře. No, co tam říkáš na ty bloky, co tam jsou? Nebo sedí nebo? No, jakože my jsme tam měli ty platformy s tím uh -huh. s tou jo, věcí takže... vzadu, takže jako není to samozřejmě asi tak dobrý jako závodní uh -huh. blok, který je na nějakém jako v opravdu velkým stadionu nebo tak, ale uh, jako úřadně řečeno ani v Plzni, tak tyhle ty bloky nemáme. Uh -huh. jo, tam jsou prostě daný uh, prostě platformy, bloky zašroubovaný do v žlápku, kde teče uh -huh. voda a uh, na to je zase daná ta platforma, takže, uh, ale všichni víme, jak se v Plzni plave, uh -huh. takže jako si myslím, že v pohodě. Uh -huh. uh, měl jsi ty uh, někoho, kdo byl pro tebe inspirací nebo, protože teď jsi třeba tou inspirací ty? Ale koho si měl ty, jako nechci říct idola, protože já nemám ráda slovo idol, hmm. ale pro tebe já byl jsem nikdy, vzor. Já jsem nikdy neměl jako konkrétní jako vzor, že bych si řekl, jo, chci být jako, chci bejt jako mm -hmm. on. Ne, já chci být jako já. Mm -hmm. já chci být jako svůj. Ale uh, pro mě bylo velkou inspirací nebo motivací nebo tak, tak pro mě bylo to, že uh, v Plzni tak jezdili juniorský reprezentanti na soustředění a já jsem si říkal, hej, já tam budu mezi nimi jednou. Mm -hmm. Uh, prostě chci, chci tam být, přišlo mi to hrozně, uh, tenkrát tak úplně flex, že prostě budu uh, v repre, že budu jezdit na soustředění, že budu, a když uh -huh. jsem poprvé letěl na závody uh -huh. a jakože za, musel jsem přijet uh -huh. na letiště, letěl jsem na závody, ne, neplatil jsem za to, uh -huh. že jo, prostě letě, letěl jsem na náklady, jako uh, reprezentace a tohle, tak já jsem byl úplně vyplesklý z toho. Uh -huh. A uh, pak vlastně... Uh, další jako uh, motivací bylo my jako centrum Viktoria, uh, Victoria, tak máme jako týmový gir tak máme drezy. Jako hokejový, jo, prostě v, ve stylu prostě hokejových drezů a mně se to strašně líbilo, když to měli jako plavci, kteří byli ve Viktorii přede mnou uh -huh. a prostě jako všichni na závodech mají triko, mikinu a tohle a, to a, a, oni, a, oni, měli, a oni měli dres a prostě ono v tom, že plavání je jako strašně jako konzervativní okruh a a když je jako někdo tam má něco jako takhle jiného, tak se mi to hrozně líbí. Mm -hmm. No a oni měli ty dresy právě. Říkal jsem, mm -hmm. že to bylo super, kdybych ten dres jednou měl. Mm -hmm. No a, a měl jsem z něj hroznou radost, když jsem ho poprvé <laughs> fakt jako skutečně dostal. Ty jsi zmínil, že plavání je konzervativní sport, tak co bys udělal jinak, aby tak konzervativní sport nebyl? To, to, nevím, je, co bych udělal jinak, jenom jako když vezmu jako množinu lidí, kteří se jako v tom plavání jako pohybují a tohle, tak jsou spíš jako konzervativnějšího rázu. Uh -huh. jo, jsou za mě. Uh -huh, uh -huh. To je jako můj pohled na věc, není to jako, co bych jako změnil, co bych to, ale, uh, ale tak, no. Uh -huh. Že třeba va jim vadí, nevím, to tleskání před startem, které děláš. No, to, jsou, taky z toho bylo příjemný story docela <laughs> a, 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 a do dneška mě to baví, uh -huh. jako když uh -huh. se to, když, když o tom vyprávím, tak uh -huh. jako to bylo, uh, je to sranda docela, no, uh -huh. moje, moje tleskání. Uh -huh. <laughs> uh -huh. Jak to vzniklo, to tleskání? To tleskání vzniklo vlastně uh, Honza Sheffl, který uh, uh, ch ch on, on prostě chodil po bazénu a prostě si najednou takhle zatleskal, ale nedělal to na bloku. Mm -hmm. A já, bylo to vlastně vzniklo to na mistrovství Republiky 21 v ústí, mm -hmm. kde vlastně uh, ten bazén je takový, že jsou startovní bloky a mm -hmm. za za má hned stěna mm -hmm. a není tam prostě vysoký strop a to. A v ústí, když se zatleskám, a já umím tleskat fakt jako hodně nahlas, tak to dělá hrozný rány mm -hmm. a v tom ústí jako tuplem. A já jsem to udělal jednou jako na tom bloku a říkal, haj, to Na No, mm -hmm. od té doby jsem to začal dělat. Nejde to takový, jako, že bych prostě si zatleskal tohle, ale asi se stalo, stal nějaký jako, rituál nebo něco takového. Mm -hmm. a, a vlastně tam to, tam to vzniklo. A doby na každém závodě. Od té doby, od té doby, od té doby to dělám pořád. No. a jako nejsem, nejsem v tom jako. Ještě se držím při zemi, když jako se podívám na lidi na jako evropských nebo světových jako závodech, tak jako ty si u toho ještě zavřou, zavřou zařvou třeba, nebo si tleskají ještě jako delší dobu než já. Takže mm -hmm. uh, to a jenom tady v Česku to občas byl problém. No. <laughs> v českém plavání je teď docela populární, uh, že spousta sportovců, včetně tvoji ex kolegyně Báry Sejmanové, uh, začínají trénovat nebo trénují v zahraničí. Tak uh, lákalo by tě to? to tím ne. Takže já jsem spokojený tam, kde jsem. Mm -hmm. Ideální spolupráce s Petrou Já, si, Škábovou. já si myslím, že jako funguje to mm -hmm. A... Jako neměnil bych hmm. zatím. Je to i tím, že jako jediný asi z družstva můžeš, máš povolení plácnout Petru škábovou po rameni. chtěl <laughs> chtěla <jste> zdůraznit <urázit laughs> po rameni. Uh, no, po, po povolení, povolení nevím, <laughs> ale uh, ona, ona vždycky to, ona do, do jednoho uh, do jednoho ramena dostala vakcínu mm -hmm. a ještě žihadlo od sršní, a vždycky si stěžuje, že jí to pořád bolí, takže já vždycky musím vybírat to, to, to druhé mm -hmm. rameno, takže mm -hmm. uh, jako, uh, nevím, jestli mám povolení, ale pokud ano, tak jenom jedno rameno. Bych uh -huh. uh, rád uvedl na pravou uh -huh. míru. <laughs> <laughs> Mám pocit, že plavecká komunita tě vykresluje tak, jo, Gejda, on je super, že, že stmeluje kolektiv. Je to tak? Podle tebe. Asi, co jako mi bylo řečeno jako od lidí v Plzni, jako uh -huh. v týmu, a s potom i tady, tak já vždycky do toho. Jako kolektivu, nebo tam, jako kam přijdu, tak většinou vnesu jako pozitivní energii. Mm -hmm. Dost jako, jako, já jako ne, nepřijdu. Když jako někam přijdu, tak tam prostě začnu dělat bordel, ale jako v tom dobrým slova smyslu. Mm -hmm. Aspoň mm -hmm. jako doufám. Mm -hmm. A prostě vlastně ne, nepřijdu a netvářím se takhle, nečumím, mm -hmm. to prostě mm -hmm. vlastně ne, to je. Takhle nemá být. Mm -hmm. Ale jako umím to, ne, že ne, ale jako snažím, snažím se to nedělat a upřímně mm -hmm. jako moje, uh, moje povaha, myšlení a tohle to mi to nedovoluje. Jako, mm -hmm. většinou nedovoluje, jako většinou je sranda. Uh, Kde je Ondra Gemov naštvaný? Jestli někdy. Mě, mě, mě naštvou jako úplný jako banality, mm -hmm. ale jako zase mě nevytočí jako něco, co by jako opravdu mě dokázalo, jako ne... Já jsem se do toho zamotal teďka trošku. Ne, nevytočí mě, nevytočí mě banali, vytočí mě banality, ale zase mě nevytočí jako jako seriózní věci. Což jako je na jednu stranu jako blbý, mm -hmm. ale na druhou stranu si myslím, že to je super, že jako když jako se něco stane, tak dokážu zachovat chladnou hlavu. Mm -hmm. Když to by je 25. 24, no, bude. 25, bude ti 25, takže čtvrtstoletí za ta chvíli oslaví <laughs> kdy se vidíš, třeba za 10 let? To bych taky rád věděl. <laughs> uh, já bych uh, rád byl zaopatřený, uh -huh. spokojený, uh -huh. šťastný v životě. Uh -huh. A budu, bude tam mít postavení plavání nějakým způsobem? Já neplánu v momentě, kdy jako skončím. Uh -huh. Že udělám tu stou čáru a v splavání jako úplně odejdu. Nebo mm -hmm. že na to prostě zapomenu. Mm -hmm. To neplánu. Rád bych určitě chodil plavat, už jenom, už jenom kvůli tomu, že když začnu. Uh, nic nedělat a nějaký off season strašně rychle dlousnu, takže já budu muset už jenom kvůli kérkám, aby se jako holce uh, na, prse, na prsu, neprotahla huba, tak uh, budu muset to, budu muset určitě něco dělat a uh -huh. myslím si, že plávání tam bude mít furt místo. Uh -huh. uh, ty docela rád vaříš, jestli jsem to uh -huh. dobře pochopila, tak uh... Co je tvoji nejoblíbenější kuchyní, co máš nejradši a musíš se hlídat právě v tom jídle, si to já, já milu a azijskou kuchyni a lidi, co mě sledují na Instagramu, tak to moc dobře ví, protože já vždycky, když jako někde jsem, uh, tak to vždycky vyfotím, když to vypadá mm -hmm. dobře, ať už to je fo, ať už to je rámen, mm -hmm. ať už to je pata, ať už to jsou knedlíčky a tohle. Mm -hmm. uh, a to tomu dám vlaječku toho státu. A mm -hmm. uh, už se mi kolikrát stane, že když to postnu bez té vlaječky, tak mi přijdou do DM tři, tři dě... zprávy, kde je vlaječka prostě. <laughs> A i když všichni ví, že to je mm. Fo a že to je Vietnam. Mm. ale uh, uvařit to neumím. Mm. Takže proto chodím. No a jako je to, tento Fo je úplně jako skvělý, mm. co se týče jako nutričních věcí, a není to ani zase tak kalorický, takže uh, je to. Jo mm -hmm. super. A musíš si hlídat výdle právě s váhou váhu? Musím, musím. No, já či, čím jsem starší, tím jako víc slousnu, takže když si pamatuju v roce 2019 před univerziádou v létě, tak jsem jet, co jsem chtěl před tou mm -hmm. univerziádou. Neměl jsem, nebyl jsem v topové formě po třeba off-seasonu, tohle. A Uh, jsem, co jsem chtěl si to, že jsem hrozně KF v ten rok. Uhum. A pak jsem přijel na univerziádu, byl jsem vysekaný jak blázen. Teď jsem nedávno objevil fotky a bylo to jako... vypadalo jsem dobře. Uhum. No a pak najednou z roku na rok, z měsíce na měsíc nevím, takhle a musel jsem to začít jako řešit. Uh, takže máš nějakého výživového poradce? nebo? Chodíme k panu profesorovi Vítkovi. Uh, když uh, se vrátím ještě k hudbě, tak... Uh, Nebudu tě nutit zpívat nebo, nebo repovat, nebo to, ale neplánuješ třeba nějaké společné vystoupení se Sašou Šupeničem, protože máte právě i stejné mediální zastoupení. Tak nebavili jste se nikdy o tom? Nebavili jsme se o tom mm -hmm. nikdy a já nevím, jako co bych tam dělal. Já jsem nikdy nic mm -hmm. jako ne, ne, nevydal, nenahrál, mm -hmm. nenapsal ani, takže. Ne, nevím, nevím, co to, nevím, co bych mu tam dělal, jako jestli bych, mu, jestli bych za ním při jeho vystoupení bekoval, si myslím, že on to asi nepotřebuje, jako. Mm -hmm. uh, když jsme se ještě bavili o módě, manžel mm. to říkala, říkal, ať se na to neptám, ale uh, ty jsi mi zároveň jednou říkal, že by si hrozně i rád něco komentoval a tak dále, tak uh, a vyznáš se v módě, tak jak bys třeba okomentoval dnes moje oblečení? Já nevím, jestli bych chtěl komentovat. <laughs> Neboj se. <laughs> Jakože uh, obecně mm -hmm. nějaký, jako nějakou jako modní policii mm -hmm. nebo tak já upřímně řečeno, Ne, že bych se v tom jako extra vyznal, mm -hmm. mě to jenom baví. Mm -hmm. A uh, když. Uh, třeba přijdu do nějakého obchodu, kde uh, se prodávají boty mm -hmm. a uh, frajer tam do mě začne sypat tyhle ty Jordany Retro jedničky, zarysel zarytel, tyhle a ta, začne mm -hmm. tam mm -hmm. říkat ty názvy a ty názvy těch barev a Black Cement a Purple a uh, Sky Grey a tohle, já se v tom vůbec nevyznám. Mm -hmm. Já jako když to slyším, tak jako zas tak jako vzdělaný v tom nejsem a jako ty ty názvy a tohle tak znám ne, asi víc než lidi, mm -hmm mě samozřejmě, ale uh, rozhodně do toho nejsem zažraný tak, abych jako se v tom orientoval a sledoval jako co Balenciaga tamhle na Že máš modní prostě přelíce udělal. Která se ti líbí a nezničuješ... určitě. Ale jo, jako v v vím jako model, vím, mm -hmm. třeba barvu okrajové, vím značku, tohle, mm -hmm. ale uh, jakože bych do toho byl zažraný jako tolik, to si lidi milně myslí. Mm -hmm. Ale jako baví mě značky, baví mě jako kombinovat outfity, nakupovat samozřejmě, když je za co. Mm -hmm. <laughs> Nebo když uh, si to můžu dovolit. Mm -hmm. A... Uh, jako komentovat outfit, který, já komentuju outfit, který je regulárně jako vyloženě špatný jako ze všech hledisek hmm. a to na tobě nevidím. Jo, takže pro, pro, prošla jsem. Jako samozřejmě, pro, samozřejmě. Docela si z toho vybruslil, ale elegantně, ale, no, jak... ale budu, budu ti věřit Tady. Vybruslil jsem z tak kresner. Ty docela umíš, nebo máš i docela výbornýho pamatováka recituješ oh. Šimka Grossmana, tak proč Taky. zrovna, tak co ještě recituješ? Uh, šimek, šimek Grossman, uh, z nějaký povídky, Jára Cimrman, uh, filmy, které jako mám nastudovaný a tak dále a tak dále. Uh -huh. uh, a co je třeba tvojí takovou nejoblíbenější hláškou nebo... Jako... Co, co, je, jako je tak to, to, tvoje, jako to, co, co si vždycky rád zopakuješ? <laughs> Jak všechny, všechny hlášky z Cimermanovy hry Záskok, to je, to je jako masterpiece po všech směrech. Jako ten svěrák, co tam předvádí, jako v roli Vavrocha a, a, a tak, tak mm -hmm. je skvělý. A, a, ale samozřejmě ne každý kdo, jako je, je to takovej a, high IQ mým, no, občas, takže a, ne všichni lidi, kteří jako jsou, ne všichni lidi kolem mě jsou do toho zažraný. Mm -hmm. a Neví třeba, takže... Mm -hmm. Uh -huh. Jako většinou si to můžu dovolit jenom před mámou. <laughs> <laughs> a když jsi v sobě uh, našel, řekněme, nechci říct super schopnost, ale uh, právě to, jsi si jsi říkal, ty já si to pamatuju, nebo mm, jsi šel cíleně? To šlo, ne, to, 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 to šlo samo. Já, uh -huh. když jsem byl jako u dětského psychologa, jak frajer, uh, mi to musel diagnostikovat, tuhle tu věc. Protože já jsem jako už od dětství, když jsem uh -huh. jako koukal na nějaký, nevím, seriál, film, nějakýho šreka a, a tak, tak uh, jsem najednou z ničeho nic. Ani bych si to uvědomoval, tak jsem to začal citovat. Od A do Z, a mm -hmm. i stejným jako tónem a slovo od slova, co tam ten člověk, šrek, žena, kdokoliv říká. Mm -hmm. že, že prostě je to ve mně. No. Mm -hmm. A řekneš něco ze šreka? <laughs> to nejde takhle. <laughs> to, musí, tak. jako, to musí ze situace. Mm -hmm. a, s, takže tak. Mm -hmm. uh, ty máš na olympijském profilu, na stránkách Olympijského svazu moto. Uh, radši vládnout peklu, než sloužit v nebi. Máš to tam napsaný. <laughs> Jak... Co? To tam mám? mám. Máš to tam? v životě no. neřekl. To neznám. Mm. Jsem v životě neslyšel. Ne. Mm. Nevím, nevím, kdo mi to tam dal. Mm -hmm, mm -hmm. Ale, jako líbí se mi to, ale je, je, je to takový uh, takovej citát, který si, si dá 16-letá holka, která se vyfotí v zrcadle pod fotku a dá mm -hmm. za to emoji ďábla. Mm -hmm, mm -hmm. Takže nesetňuješ se úplně stoprocentně tady. Tak dalo by se s tím jako stotožnit. určitě. S tím spíš souhlasím, než nesouhlasím, ale nedal jsem si to tam. Jako budu si stěžovat a budu samozřejmě lobovat, aby toho člověka co tam dal vyhodili. <laughs> tak budeme držet palce, ať si daný člověk práci udrží. Každopádně tento podcast budou poslouchat uh, hlavně plavci, mladí plavci, tak uh, co bys jim třeba vzkázal, aby uh, vydrželi u tady toho sportu, nebo co, co bys jim řekl, proč je ti to plavání tak baví, nebo co bys jim prostě vzkázal? Si makejte, najděte si v tomto svoje, uh, zlepšujte se, no, a Nechci, aby moje české rekordy byly v tabulkách dlouho. Takže Chci, abyste je překonávali. od to ty rekordy jsou. Myslím, že to je krásná tečka. Moc díky, že jsi dorazil tady na Strahov do tady toho studia a budu se těšit zase někdy příště. Taky se těším, díky moc. Taky díky.